для нас. Вистава театру Ріша Лоутек, місто Прага, Чеська Республіка. Автор Войцех Каво, режисер Ян Новак, ляльки костюми Іван Антош, композитор Павел Юркович. Особливістю вистави є розповідь хлопчика-каліки Яника, що хоче зустрітися з Месією. За своє бажання та віру він винагороджується чудовим зціленням. Приємного вам перегляду! Každý platit musí daň, na tom mnoho záleží nám. Co jest od nás nařízeno, ať jest to rychle vykonáno. Maria, musíme jít do města Betléma, k rodu se přiznat. Dle mandátu zapsat se dá, však se obávám nejvíce s tebou se vydat přes ta dlouhé silnice. Bůh bude s pomocníkem sám, jeho syna pod srdcem mám. On nám bude pomáhat se svou ochranou vždy při nás státi. Všecko daří, jsme po cestě unavení a také velmi zemdleli.
Žádám tě o nějaké pokojné místo. Bůh ti to odplatí najisto. Nežádám si už žádný hostí, mám jich doma věrnosti. Proto sobě hledej jiný, nějaký šikovný hospody. Ha. To milost žádám, pane, s mou manželkou přijmíte mne. Já mám dosti svojí práce. Starej se ty o svou, starče. Pokoj ti přeji, milí příteli. Po dlouhé cestě jsme převelmi znaveni. Přijmi nás z laskavostí do svého domu. Jenže se divím tomu, já mám rád hosti bohaté. Proto rač od mých dveří, pakuj se. Srovnávám svou vůli s vůlí Boží. Nech s námi Bůh, jak chce, naloží. Kriste Ježíši. Kristus si Boží, narodil se v neděli, z ženy
odpočívá nám naše stádo pěkně. Můžeme si rozmlouvat pohodlně. O čem byste chtěli, bratři, rozmlouvat? Snad bude lepší lehnout kohni a spát. Zas bude soužení na tomto světě. Jdou na nás daně neslýchané, všeho lidu popsání, jest od císaře ustanovený. Když jsem v Betlémě sloužil, kmotři milí, slýchal jsem často dávná proroctví. Největší bídy mají být v ten čas, když přijde na svět Mesiáš. Jako dítě má na svět přijíti. Já bych ho velmi toužil spatřiti. On bude pocházet z královského kmenu. My chudí, špatný přístup, budeme mít k němu. Pro všechny lidi na svět se narodí. Od všech hříchů a nemocí nás vysvobodí. I mě by jistě navštívil. A mých nedluhů mě navždy zbaví. Musím se ti, Janku, jen smáti, že bys chtěl Mesiáše uhlídat. Radši hleď ovce dobře hlídat, když budeme teď spát a odpočívat. Že tedy máme nového krále.
jsi pokroucený, jak bys chtěl, sedme si a šepříti. Ach, komotři, prosím vás snažně, já musím do Betléma jistotně. Která by ses mohl na tak cestu těžkou vydati? Ty budeš naše stáda hlídati. Nuž, pojďme, bratři, nemeškejme, Jankovi tu stáda zanechejme, je třeba rychle do Betléma jít. Musíme také píšťaly a dudy vzít. Jo, jo. Hercům, percům, já mezi vás. Máte-li tu hody nebo kvas? Tak jsem nebyl dávno u vás. Jak pak vy to o mě dbáte, že mě žádnou práci nedáváte? Rarášku, rarášku, nemáš k nám víc moci, Mesiáš se nám narodil o půlnoci. Jestli ten klacek vytáhnu, fortelně tě s ním přes hřbet přetáhnu. Veselé za jeho vzácné narození.
Když jsme spatřili to svaté dítě, co pak budeme pro radost dělati? Zdali hrát a nebo zpívati? Inu, bratři, já mám u svý píšťaly škůň za svým. Jak pak, bratře Bartoši, tvoje dudy hrají? A mě nechtějí se ani ozývat, skoro budem raději zpívat. Nebo já housle nemohu najít, neměl jsem je tak honem položit. Bartoš, poroučím se, poroučím. A já se, Matouš, neloučím se, neloučím. Tež já klíma, moudy všema. Jděte, pastuškové, s Bohem v požehnání hojném mnohém. Viděli jsme to právě narozené dítě, které je Pán a Spasitel náš v Betlémě městě. Já jsem se mu tak hluboce poklonil, až jsem si svůj starý chrbát nalomil. Ještě kloudné instrumenty jsme měli mít. Tak mohla ta sláva tím větší být. Teď jsme radostní naplnění, že jsme spatřili to dítě narozený. Jo. Má narodit Pán a Spasitel náš slavný,
od věku očekávaný a vyžádaný. Páni sousedé, již nemeškejme, na cestu k tomu děťátku se vydejme. My jsme to dítě milostivý nepřijali s jeho matkou dostavení. Tak Bůh je jistě dobrotivý a odpustí nám naše viny. Také proto dítě malý musíme mít nějaké dary. A tak dary. O, dary. Co to vidím za hosti k našemu městu jít?
snad by ní nepřítel naše město dobí. Vítám vás, pánové vzácní, co přivází vás k naší židovskou zemi? My neobyčejnou jsme hvězdu viděli, ta ukazovala na tuto židovskou zemi. Vzácní mudrcové z Orientu, vyjeďte si za mnou na cestu a navštívte pána mýho, Herodesa slavného. Králové a bratři milí, vypravme se k Herodesovi v tu chvíli. Dobrého zdraví přejeme pánu, bratru a králi. Vítám vás, páni a králové vzácní. My z boží milosti jeruzalemský král slavný Herodes velikomocný, jsme rádi věděti, proč jste ráčili přijetí. My z dalekých končin jsme vypraveni, až do tohoto města slavného jsme přišli. Hvězda zposná nám na cestu svítila a nás vždycky předcházela. Krále nově narozeného nám znamená všeho světa mocného pána. Proto my ze svých zemí putujeme, že toho slavného a právě narozeného krále nalezneme a jej vidět žádáme. Povolej nám, Nikanor, mistry v písně učení, co oni o tom novém králi smýšlejí. Ejhle, Herodeše králi, podle tvého ukázání, tak dítě narozené. Ono jest v městě Betlém. Dávné časy jest o něm prorokování. On se má narodit z Panny a mnoho musí trpěti. Tak vám to mohu věřiti. Skutku se narodil syn Boží v Betlémě. On bude pánem nebe a všimi země. Že by se mělo v Betlémě nějaké dítě narodit, z něho král přes tvoji moc, že by chtěl mít moc. Zdališ, my nejsme jediný král vší židovský krajiny. Já vám pravím, králové, moudrostí osvícení mudrcové. Jdouce odsud, pilně se ptejte na to dítě. A když se jej obdáte, oznámte mě také. Pojďme tam, kamž máme oznámeno od Herodesa krále. K malému Betlému, jenž je město slavné. I já chci učinit jemu poklonu jakožto králi novému. Až se budeme cestou zpátky vracet, chceme ti dát, Herodeše králi, vědět. Thank you.
srdci pochybnost není, že je ten židovský mesiáš v této jeskyni. Pojďmeš tedy, nemeškejme, tomu králi se klanějme. Buď zdráva, Maria Panenko, krále nebeského přesvatá matko. Vítám vás, páni milí, odkud a proč jste přijeli? Snad vítat nového krále, který tu leží na slámě? Velebeno buď děťátko tvé, Maria, malé pacholátko. Zdráv buď králi věčný Kriste, k tobě jsme přijeli jistě. Přijmi zde ode mne zlato drahé, jen znamená tebe, velkého krále. I já též k veliké chvále dar skládám toho nového krále. Kadidlo, jenž vyznamenává, věčné kněžství předpovídá. Nakonec mouřením, dar svůj obětuji tobě, Kriste můj. Přijmi ode mne mirhu hořkou, jenž vyznamenává outrpnost tvou. Rač nás mít věčně ve své paměti, dary naše chtěj od nás přijmouti. Slavní, velicí králové, v světě vznešení pánové, já na místě syna mého nemluvňátka maličkého z vašich darů se raduji, a za ně též vám děkuji. Hej, mudrcové králi, toto já vám oznamuji, abyste se nevracovali k Herodesovi králi, ale jeden každý do své krajiny. Neboť Herodes chce zahubit to dítě, protože vy se jednou zácní králové a bratři milí, co by mělo znamenat to oznámení? Nemáme se navracovat k Herodesovi králi. To nám bylo oznámeno z výsosti. Nuže, my se teď do svých krají odebereme, Herodesa i město Jeruzalém mineme. Bez prodlení slyš královské nařízení.
Ti mi, Nikanor, v tuto dobu pro mou vojenskou chasu, ať sem hned přijdou společnou zbraní, a to s připásanými šavlemi. To nařízení v rychlosti si vykonat a ochotnosti. Nechci více o tom jednat, nýbrž se na odpočinutí odebrat. Až jaký sen já budu mít, pak hodlám rozsouzení učinit. Já posel od Herozeta krále vyslaný k vám pravanti ve své službě pilní. Máte se hned před mým pánem postaviti a jeden každý pobočný zbraň máte vzíti. Hned se to od nás stane, rozkaz mého pána vykonáme. Stavíme se před tebe. Jaká tvá žádost od nás, Herodiši, pane? Odstupte rychle na stranu, nesu králi dobrou radu. Já chci tobě, Herodeše, tu radu dát. Rozkaž všechny dítky postínat. Pacholáka mužského pohlaví od 2 let až do 1 dne narození. To dítě, které o tvé království stojí, jistotně se v Betlémě mezi jinýma dětma spojí. Jestli mé rady uposlechneš, věř, že na mě z veselostí vzpomeneš. Tak se vám to nařizuje a poroučí, abyste pilně zacházeli se svými meči. Jděte tam, do města Betléma. Tam nějaký dítě být má, které nejen mým královstvím chce vládnout, nýbrž světem celým. V tom musí být to králi, být fortel nějaká, která by byla v tajnosti skrytá. Jinak by to matky brzo zvěděli, než by tví drabanti všechny dívky zmordovali. V tom, ať je fortel taková, každá matka jenž syna má, ten každý syn dítě malé český groš dostane od krále. Když se všechny matky sejdou, skrytí vojáci, ať výjdou, ty malé syny zbordují a žádného nešanují. Tvou vůli, Herodeši králi, vyplníme, co jsi rozkázal, učiníme. Thank you.
poutníky nějaké tudy jít. Hleďte se jich pilně a fortelně chopit. Králem by mělo být to dítě. Vaší kořisti může být hojně. O, skutku, vidím nějaké poutníky přicházeti. Musíme je, bratři, dobře zmordovati. Skrýme se. Skrýme se. No ne! Budu za vás Boha prosit. Darmo s námi o to jednáš. Neb žádné milosti od nás nemáš. Nemáš. To se nechtí slitovati a nyní nás, poutníky, zamordovat. Já, Janík sirotek, pomáhal pásat stáda pastýřům tam u města Betléma. Od andělů jsem slyšel krásnou novinu, že se dítě narodilo v šťastnou hodinu. Odešel jsem dítě spasitele hledat, však mohu jen těžce oholit, postakovat. Na mé cestě mě loupežníci zajali. Dalším putování mi zabránili. Já nemohl víc Ježíška sem hledat. Tady já musel sloužit a všechny práce konat. Janičku, tady je to děťátko. Ježíšek můj malý, nemluvňátko. Zdravím tě v uctivosti, malé robátko. Klaním se ti s radostí, milé jezuátko. Na tvou malou ručičku dám ti jednu hubičku. Za tvoje milé pozdravení máš od děťátka uzdravení. Veliký div se se mnou stál. Uzdravil mě Ježíšek, Kristus král. Uzdravil. Co se to dělo s námi? To je jistě k podivení. Zajisté s těma lidma musí Bůh být, že nás ráčil tak na zem porazit. Páni k moci, to je ten král nový, kdysi dávno předpovězený. Přišel k nám, aby nás všechny spasil. Pohleďte, i mne ubohého uzdravil. Věc zázračná se tu stala, budíš tobě Bože chvála. Proto já chci nyní mou zbraň složit a z tých činů navždy přestat. Také já svou zbraň tu skládám a Boha za odpuštění žádám. Co jsme koliv činili svého, doufáme do poštění, že to odpuštění toho. Syn můj vám jistě milost udělí. O svou radost věčnou s vámi se podělí. Nyní na další cestu se musíme vrátit. Do země egyptské dále se ubírat. Za svolení prosím s vámi jít, chránit vás a přes ty hory vyprovodit. Thank you.
Betlémy a celá země. Matky dítek sem pošlete a své malé syny sem přineste. Od Herodesa krále máte dostatý dar, to je peníz, to je zlatý. Můj milý synku, pan král má o tebe péči, dostaneš od něho na krupici. Já mám taky malé dítě, půjdu domů, povím ženě. Přestaň sobě ženo stískati, náš syn má od krále dar dostati. Dar od krále, věc to nevídaná ani by dříve neslýchaná. My máme, panáčku, dobrého krále, má starost a péči o děti malé. Já jdu, abych mohla ten dar dostat a nemusela sobě stýskat. Já též, chudá vdova, držím stále, že máme přeci jen dobrého krále. Jsem pospěšný lidské ženy, které máte malé syny. Chcete-li obdržet dar od krále, musíte sem přinést vaše syny malé. Děte, děte, nemeškejte! Všetky dítky zamordujte! Hej, teď rozkaz krále bylo budem plnit kvůli jeho přesou zera dostím meče, že z ním čistá krevko meče. Budem dítky mornil vatí, žádné vznikne lito vatí. Všecky dítka jsme zmordovali, jen děvčátka jsme zanechali. Mohu-li já také tomu věřit, chci vám hned českými groši platit. Pane a velký Herodeše králi, jináč není, než jsme tvůj rozkaz v skutku vykonali. Tak tedy jest dobře, tu máte za vaši práci vaše groše. Nuž, drabanti, nemeškejme, hodně veselí budeme. Když peníze v kapse máme, co pak s nima uděláme? Pivo a víno budeme pít, a tak se za ně budeme dobře mít. Však peníze nejsou stálí, aby doma neleželi. Thank you.
žádný nade mnou není. Přece jen jsem vítězství obdržal a ten nový betlémský král dokraloval. Jak možné by to mohlo být? To dítě muselo v Betléně mečem zahynouti. Potom tam na te skočí.